Počkejte, jiné. Ne, no, ale... Ako idem, no, ne, do slovenskú domu, nevidím na to bolo. Nevidím. Vem brýle, ale... Nevidím, ale... Tak má sede. Ne to bej. No, přestaň. Normálne zpomalím, až zastavím to bolo. Hrvo šetření, co všima? Hrvo šetření. Já mám chodit na okapávání. Toto levé oko mi oko. Bude rána v hraně. No, to je fakt. No, boy, don't.